foťáky, kamery a jedem, ano. Pozdravu. Zatleskáme, zadupáme, zakřičíme. Kamarádi, kamarádi, váš band na saxofony nám hráli. Stačí jméno. Ahoj. Honza. Honza. A na kytary? Karel. Honza. Honza. Arnoš. Arnoš, jsou tam dva bratři. Takže kamarádi, zatleskáme tatínku. Já si od vás vezmu hudební nástroje. Inka vám rozdá honoráze. Kusy, kytary, Inka vám. Pokud se vám kytary líbily, tak máme na prodej taky kytary, ale teď kamarádi hráči dostanou omalovánky, nebo dostanou určitě něco zajímavého. Jo, to by nám lítali děti, to je tak.